pravou atmosféru Vánoc navodili vánoční trhy Střední školy gastronomie a služeb v Nové Pace ve dnech 11. až 13. prosince. Tato akce se stala příjemnou tradicí, kterou široká veřejnost s nedočkavostí očekává celý rok. Letošní 14. ročník jsme nazvali Gastronomická cesta kolem světa. Hlavní expozice je tady v tělocvičně, zároveň tady ukazujeme, dá se říct, výrobky našich žáků. Rozhodli jsme se, že zohledníme 4 kontinenty nebo světadíly. Samozřejmě nesmíme opomenout ten hlavní, což je Česká republika, takže za Česko tady máme pletení vánočky a prodej vánoček. Za jaký kontinent tady jste? Za Mexiko. A co nabízíte? Nabízíme mexický salát a brazilské pochoutky sladký. Já zastupuji Asii, přímo Japonsko. A co tady předvádíš, nebo co jste vyrobili? Tady předvádíme výrobu sushi vlastně, ať už předvádí kolega přímo, jak se vyrábí, a my tady pak výrobky prodáváme. My zastupujeme kontinent Austrálie a má znázorňovat pláže a moře a západ slunce. To moc nesouvisí s Vánocema, nebo čím chcete lidi inspirovat? No, inspirací je, že tady máme připravený koktejly, které se dají právě připravit i na Vánoce. Prostory tělocvičny nabízely nejen vybrané lahůdky mezinárodní kuchyně, ale také doprovodný program. Druhý ročník hotelnictví předvedl troufalé divadelní zpracování příběhu o narození Ježíška a pěvecký a taneční kroužek Základní umělecké školy Nová Paka vystoupil s pásmem vánočních koled. Blížící se vánoční čas byl znát na každém kroku. K tomu přispěla i výstava betlémů. Sváteční atmosféru navíc podtrhovala expozice s názvem Perníkové Vánoce. Perník k Vánocům patří, proto jsme se rozhodli letos celou tuto místnost vyzdobit perníkově, nazvali jsme ji Perníkové Vánoce. A když Perníkové Vánoce, tak také Perníková chaloupka, takže tady máme celkem 3 perníkové chaloupky, ta 4. perníková chaloupka je práce pekařů, takže taková netradiční. Základ nám vytvořili truhláři, takže dřevěná maketa, na to máme z pekařského mrtvého těsta tašky jako došky, dozdobené perníčky, a kdo jiný by měl loupat perníček než Jeníček a Mařenka, takže naše krejčové nám obšily ještě 2 postavičky ve stylu těchto 2 pohádkových postav. I letos mohli návštěvníci obdivovat šikovnost a zručnost studentů Střední školy gastronomie a služeb a jejich spřátelených škol, kterými jsou Střední umělecko-průmyslová škola Turnov nebo Zahradnická škola Kopidlno. Prostor před budovou školy zaplnili prodejní stánky. Vůně držkové polévky, guláše, zabíjačkových specialit a dalších lahůdek přilákala do prostor školy na stovky návštěvníků. Navštěvujete vánoční trhy se ŠGS pravidelně? Já jsem tady poprvé. A jak se vám to líbí? Je to hezký, je to příjemný. Dcera se mě tady učí, už je ve třeťáku, tak jsem běžela aspoň jednou, abych to stihla. No, mají to moc hezky udělaný, samozřejmě ty obory těch tady přibylo, takže je to bohatší, je to pestrý a je to dobrý nápad. Že ta prezentace těch výrobků, který ty učni vlastně udělají, je prostě mezi lidma známá už, takže jezdí hodně lidí. Pěkný, jako pěkná atmosféra, předvánoční čas. Výborné ochutnávky, výrobků a předvedení žáků, prostě všechno je pěkný, no. Jste spokojená, že tu máte syna? No určitě, určitě, jako syn je nadšenej, tak já jsem nadšená taky tím pádem, že jo. Kolik jste prodali dneska už držkovky? Ježíš, to se těžko říká, ale asi 3 kotle už, 3-4 kotle. Díky vánočním trhům jsme načerpali novou inspiraci, nasáli předvánoční atmosféru a především si připomněli, že se pomalu a jistě blíží čas vánoční.